večer, vážení přátelé. Vítám vás na našem historicky prvním představení současných doubravických ochotníků. Budeme hrát hru, kterou pro nás napsala Dagmar Luščáková. A hra se jmenuje Takové obyčejné Vánoce. Přejeme vám tedy hezkou zábavu a nyní už pojďme do děje hry. My už teda v naší hře máme Štědrý den, začínáme dopoledne, kdy dědeček se svým vnukem jdou do svého vlastního v restituci vráceného lesa. Jdou vybrat vánoční stromeček a uříznou vánoční stromeček. Tak, snad se jim to podaří. Držte jim palce. Peťo, konečně jsme na cestě. Jak se to tváříš? Byť jsme v lese, pro kluka jako seš ty, to je... Přece bys nechtěl být doma. Podívej, pes tady běhá, užívá se to. Taky si to můžeš užívat. Ježíš, dědo, už jsem dvakrát snídal, oběd je v nedohlednu a ten večer stejně nepřijde. Ale přijde, vždycky přijde. Ani nemáme ten bytomej stromek, Ježíšek nás vůbec nenajde. Nemáme stromek, abychom ho mohli mít, když pro něj teprve jdeme do našeho lesa. Pro náš krásný stromek. No, dědo, kluci ve škole mají ty velký, kupovaný, huňatý. A my musíme mít nějaký malej a opelichanej, co nás akorát opíchá. Když to ty kluci, tak ty dostanou na to síťku. Opelichanej. Prej opelichanej, jaký opelichanej? Když jdu do lesa v prostom, tak přece neuříznu ten nejlepší. To nejde, Péčo, to nejde. Les pěstujeme. Když řežu stromek, tak vybírám. Ten, který nad sebou má nějaký jiný. Podvokapník takovej, ten by jinak nevyrost. A my ho uřízneme, nazdobíme a Ježíšek nás najde. Tak kdybychom uřízli ten velký, tak pak může vyrůst a bude taky velký. Peťo, já si myslím, že to přeháníš. Tomu nerozumíš, na to chceš ještě malý. A tak proč nemůžeme mít ten velký? Peťo, bych ti to vysvětlil. Tady je jedna taková věc. Chápeš, jak to doma u nás vypadá? Kdybychom koupili veliký strom, veliký, se nám nejde do jídelny. A tam bude stůl, veliký stůl. Díky, dědo. Znáš babičku, miluje Vánoce, ta pro ně všecko udělá. A ten veliký stůl ona vždycky nazdobí takových serepetiček na něj nastrká. A tam musíme všichni sedět a večeřet. Tak já bych jec ašou v kuchyni. Se psem v kuchyni. Ježíš Maria, to neříkej před babičku ani omylem. To by jí omily. Musíme sedět všichni a jíst pospolu, to jsou ty Vánoce, chápeš? No jo. A dědo, proč vůbec musíme jíst kapra? Má hodně kostí, já ho nerad a musím ho jíst pomalu. No, kapra jíst musíme, protože to je tradice a bez kapra. Ale tuta, tady by měl kapra, tak nemá Vánoce. Kapra prostě jíst musíme a rychle ho stejně nemůžeš jíst. Protože všichni jíme tak dlouho, jak dlouho jí ten nejpomalejší. A dobře víš, že Aninka malá ještě pořád nejí moc rychle. Tak jí uspíme. No. Péťo, ty jsi svoji malou sestřičku připravil osvětýlka, stromeček a úspů... No a Péťo, to fakt nejde. Vždyť ona tomu stejně nerozumí. Akorát by Ježíška ožužlala. Já vím, že ona je teď v obtížném věku. Ale Ježíška žužlat nebude, Péťo. Víš, já si myslím, že bychom skoro mohli pokračovat, abychom uřízli nějaký ten stromek, víš? Aby ty Vánoce přišly a Ježíšek nás našel. Pojď, Ašenko, jdeme. No jo. Tak
čelí svému vnukovi a jeho otázkám. V kuchyni vládne docela příjemná předvánoční atmosféra. Vydrží tam, uvidíte. Kruci! Mám se tak na ty klínuj! Vánoce, pitomí! Člověk se hojí? Tě byl někdy od prosince? Tak co to dát spod? Kapr obalený, řízky obalený, klobásy našpendlený, salát snad udělala Pětka, jenom máte ještě cukrový akac. Měla to s fakturem. No, polivka je skoro hotová. No ještě by se děda vrátil včas s malým z lesa. Pětka bude, nedočkaj. A bude mi hlad. Pětko! Pětko, co dáš malýmu k obědu? Já přijdu s dědou. Já sakra, mami, prosím tě. Proč tě nemůžeš si cipat škory? Tam ty tvoje prťavy, chceš, aby se už štědrý den strávila ve špitále? Podívej se ještě, že jenom čurala. No tak, zakopla jsem. Mami, prosím tě, víš, jako mi dalo práci tu Aninku uspát? Až šepraj. Promiň. Prosím tě. Co dáš malýmu k obědu? Ale s tím bych si vůbec hlavu nelámala. Znáš Peťu. Prosím tě, ten už by nejradši všechno vynechal a nejradši už by si rozbaloval dárečky pod strubečkem. Takže to bych úplně nechala bejt a Aninku, hele, ty udělám třeba tvarou s banánem. Stejně je na mlíce. Hele, co ta polívka? Ty člověče, a myslím, že bejvává lepší. Něco jí chybí. Ale prosím tě, máš vždycky no, něco. Něco jí chybí. Ale? Ty jo, mrklo na mě. No, máme na rybí polívku. To docela jde, hele. No a co myslíš? Hele, kovej les už nic bych tam nedávala. Je tam ani není. To mě překvapila. Hele, možná ždibec, ale fakt úplně malinko bych to dosolil. Myslíš? Mhm. Fakt malinko. Hele, a nebude to mít chybu. Fakt malinko. Mhm. Takže si to vem, fakt je to žádný. Jo. Kročky! Já to věděla, to jsem si myslela, že se podívám na pohádku, žádná pohádka. Sůl tě nech pořádně nenaplní, zase ty jeho závity neukávají. Komunika, dejte. Neskouši na ní ty svoje jokoro plopiny. Ještě ty novou hlavu. Mami, mě něco nepovedlo.
Ale vzpomínáš si na babičku Kopědonskou? On táta tu rybí stejně nikdy moc nechtěl. On si stejně říkal, že si nejvíc pochutnal na Hrachovice. A jak můžu asi teď udělat rakovku? Hrách se máčí 8 hodin přes noc. Já nevím. Babička Kopědonská. A co babička Kopědonská? Babička Kopědonská. Jsem to? Vašku, prosím tě, je vše, tu Vánočku už máš v sobě, nebo? No to mám, ale no. Za prvé mám hlad a za druhý hledám šroubovák. Prosím tě, tady ho máš. Ano. Pořád by si něco ochutnával jet a nářadí se ani nebo. To by mě zajímalo, jak ty ta světýlka chceš vlastně zpravovat. Když ani šroubovák, asi Vánočko, že? Já no. Hlad mám, že ani šroubky nevidím. No, tak jsme o tom ještě, jedna bys měl zvat i prasátko a počkal si až na večeři. Prosím, nemáme tady prostou kěrkou, už si sedni. Babička Kopidlonská, její hrachovka. No, co si mi prosím? Já si tu pohledu. Její vyhlášená hrachovka, co se na ní táta vždycky tak těšila, hlásil, že máma dělá nejlepší hrachovku. Prkes. Ještě jsme byli svobodní, jo? Už byla z dálky cítit ve dveřích, jo? No, hrachovka typická. Posmače, jo? Jo. Vytána. Jak se na to přišlo, prosím tě. Tak ne, máma by v životě z pytlíku polívku neuvařila. Co myslíš? Jo, to je, že jo. Ježiši, moji jsou takový naivní, ty chlapi. Jdu tam do koše, něco jsem šla vyhodit, nevím co. Jo. A byl tam. Vytána! Dozvěděla se to někdy babička od tebe. No, jsem nic neříkala, ale táta si furt myslel, že to je její speciální hrachovka z pytlíku. Hele, mami. A nemáš prázdně nějaký pytlíky? Seš? Na hlavu padla na Vánoce polívku z pytlíku? No nebudu můžet ťukat na čelo, tak mě to jenom napadlo. Hlavu nemáme, no tak musíme hod improvizovat. 30 let, co jsem s tátou, tak jsme měli každý štědrý večer rybí polívku. No tak. Po 30 letech nebude. Máme život je změněna. Ale prosím tě, nemám ti to radši přinést. Kouknem se. Mami, nic jiného nám nezbývá. Máš pravdu. Tak co? Ale jestli se to táta dozví. Mami, jsem blbá nebo co? Tak přines tam kaši kubery. Polívka z pytlíku na lahvici. Tak nám. Ty brděl, jsem se náje zvědavá. S játrovými krabičky. Já bych mu udělala čaj, jo. Necháš je tu, to mám. Kojíš, ne? To je s rumem. Aha. S játrovými krabičky. Hele, a ta je, tak ta mi taky chutná. To jsem kupovala na dovolenou, kterou jsme pak nejeli. Francouzka, to už je hodně teda asi pomačka na to, že tady dole. Hele, Hrášková. Hrášková. A Hrachová. No to je super. Počkej, a každá je od jinýho výrobce? No tak je smíkáme, prosím tě. Počkej, ta je do studený vody? No. Ale do horký. A to dám do vložný. No. Mami, ty jsi tak skvělá. Ale mami, dáme cibulku, slaninu, česnek. Hele, hlavně... Slaninu ne. Proč ne slaninu? Prosím tě, postní polívka, budu tam dávat slaninu, holka padla na hlavu. No tak jo, dobře. Posmahneme. No to bude jediný, co tak Peťa z toho bude jíst. To bude dobrý. Jenom se tu děda nesmí dozvědět. Dobře, jdu to vyvít. Tak jo, paráda. Já se jdu radši půjdu na Aníku, protože tady řveme jak na lesy, tak abychom jí náhodně zbudili. V lese se zatím Peťa nemá k výběru vytouženého stromečku. Zřejmě ho trápí nějaké jiné otázky. Uvidíme, jestli děda odpoví a odpoví správně. A šo v klidu. Ne, že budeš honit. Ani na štědrý den se Peťo. A jsme tady, v našem lese. A budem vybírat stromeček. Co ti je to za na? Víš, děda, kluci ve škole říkali, že žádný Ježíšek není. A že to jsou rodiče. Je to pravda? Ježíši Kriste. Ta holka pitomá.
Ona mu nic neřekla. Ten kluk šel do školy. 7 let mu je. Oni mu nic neřekli. Co teď já? Co já teď s tím? Peťo, jak byste to tak řekl, Ježíšek je. Ale ty dárky nosejí rodiče. Takže to jsou rodiče? Jo, ale je to kouzelník. Je to kouzelný, protože, jak bych ti to tak řekl, protože Ježíšek to tak zařídil. Víš, Ježíšek má všechny lidi těsně rád a tak zařídil, aby aspoň jeden den v roce se ty lidi taky měli rádi, dávali si navzájem dárky. Tak je to. Aha. Ne. A dědo, tak to teda nechápu. Proč ten Ježíšek si ty dárky nenechá? Já kdybych byl Ježíškem, tak bych teda nikomu dárky nedával, všechny bych si nechal. To musí být úplně blbej. Blbej, ty do toho motáš ty svoje věci. Není blbej. On je Ježíšek. Chápeš, to je asi takhle. Ježíšek má rád lidi, tak jako by rodiče měli mít rádi svoje děti. A to, když se chodí, a i když zlobějí, jako třeba, když si tuhle vyskl to okno. A stejně tě má tatínek rád, když ho musel zaskrývat. A tak ten Ježíšek má radost z toho, že může ten dárek dát. A jak bych tak řekl, to na to přijdeš, že to kouzlo je v tom, že až budeš takovej zkušenější, tak zjistíš, že dávat dárky je skoro stejně tak dobrý. No tak to teda nevím. No, jak bych to řekl, no, víš, to je to kouzlo. Jako, představ si, že budeš ten den tak naladěný, že dáš dárek někomu, koho vlastně nemáš rád. Dáš třeba dárek Matějovi, no třeba. Toho nemá rád nikdo. Teď zmátí každý, kdo s ním není v partě, je hnusnej, blbej a toho bych dárek fakt nikdy nedal. Tak jako ani Ježíšek nemůže chtít všecko na nás. A tatínkovi, ty jsi třeba dárek dal? Tak jo, no vidíš. A užiješ si, protože Vánoce jsou svátky klidu a míru a pohody v každý domácnosti, i u nás. Tak vybereš si stromeček, který se ti bude líbit a já ti ho podsouhlasím. Byla zažehnána, ale možná nebyla poslední. Neboj, prosím tě, polívka z pytlíku, no ježiš, no. Já to radši budu míchat, jo, ať se to míchají tam nezou. Nezhorutkuje. Co jinak prošla ta hlava záchodem? Ale už to začíná volně. Dobrý. Ale nemám ráda to už je trošku česneku. Nic tam. Ať je to jako pravý víš. Nepřisouli. No. Dělala jsem salát. No jasně, že jo. Ale pak je. Ale počkej chvilinku. No já hned, že se do nic dá třeba, mám, že se víš, že na mě spolehne. Řekla si, Pětko, udělej salát, tak jsem ho udělala. Dělala jsem tak, svůj salátek. To jsem teda zvědavá. Mami, ten tak voní. Hele, z toho budeš nadšená, teda fakt. Podívej, ten je krásnej, viď? Hele, podívej. Počkej, to je paráda. To je nějaký nedodělaný, ne? No dobro. Nějaký nedodělaný. To je dobrý, zdravý salát. Teda, mami,
proč se tak sychtíš u toho? Prosím tě, co to tam je, takový kyselý? No ty myslíš to jabko tady? No ale to je normální, to se dává do svátečních náborových salátů. Jabko do salátu? No samozřejmě. To si dávej do štrůdlu, holka. Kriste, pane, jabko do salátu. No já tě to viděla kde? Prosímky, kde bych to viděla? To je stará receptura, ty vždycky na něčem musíš něco mít, prosímky, je to zdravý, dobrý, je to podle Vaškovy maminky. To mě je jasný. Vašková maminka, ty závlina jedna. Na toho svýho zdraví, takže půjče. Kriste, pane, maminka tam není zdraví. Tam není sám. Ty jsi tam nedala sala? Ne, je v lednici. Ale jako mami teda promiňte, jsi povrchní. Tady se mnou hádáš. Hrachovce nesmí být slanina, no vidíme zlatý prasátko, je to bezmasej svátek. A teď bys tam frkla nějaký hnusnej sám tu voslizlou, takovou masovou šišku, co tam máš v ledničce, jo? To je godhaj. Pořád. Tak to teda nevím. Mami, já teda nevím. Děťa, kde mě drhne? Ty, co jsi tam dala? Já. Jogurt. Na vánoční salát? Ty jsi tam nedala majolku? No, víš. Mami, jak bych ti to řekla? Já se na to můžu, ale opravdu vykašlat. Ale víš co, mě to teda taky mrzí. Já myslím na váš kolesterol. Ale tak můj kolesterol je zažívání. Tak moje zažívání, zažíváním. Tady člověk jako co si neudělá, tak nemá. A dost. A dost. Teda ne, a přinesem. A dost. Já přinesem. Jsem. Když tam chceš mít salát, když tam chceš mít salát. Když mě to salát. Mami, no tak dobře. Mami, promiň. A víš co? A majolku taky, ten jogurt už nevím dám. Vždyť se musím
sám uklízel. Mami, je to může být to. Všichni jsou stejný. Stojí ve dveří, jo, ani se nebohne. Z 2 metru na to kotka, Jurčíke, ježiš, políka. Jirko, kde to je? To není. Vašku, pod schodama. Tvrdil jsi mi, že má být pod schodama. Tak si tam prosím tě sedni a podívej se. A jo. Jo, dáš se ohne. A teď ty koule ještě. Prosím tě, ať máme co na ten stromeček dát. No, takový hlad, že na ty štafle ani nevylezu. No já? Bolavou nohou ti tam mám snad líst sama. Děko, no. Je to ta červená krabice? Prosím tě, červenou krabice jsme nikdy neměli. Jak to? Tady jsou dědovy boty. Počkej, jak to, že tam jsou boty? Tam byly jeho dopisy z vojny. Ti on je psa vyhodil. Každý den mu píšu na vojnu. A to jsou určitě taneční boty. Ale to nechci chodit na vás. Takže dej mu vám. Myslím, že to dopisy. Je, no konečně, tak to vidíš. Ale jsou rozbitý. Bože, ne, to už jedné, prosím tě. Já sám, víš, o Vánocí chlapej veselo, ne? Možná bych se na to zapomněla, v tom delíry opíjovým. Tak. No, hele, mami, to vypadá ale náhodou pěkně. Že jo? Z Kodha je voň. Aby sis nerejpla, vejď. Seš ho kamerka to má. Tak to ještě porejpe. Sůl ne. Jo, tady hlášu. Dobrý. Já už se tak bojím. Vyšrouboval to táta, viď? Já jsem to zkontroloval. Dobře. No či mi taky, nebo to sníš celý? Čeče, mě ti normálně... Mami, to je žrávný. Věc, majonko. Ale musím dát teda za pravdu, jo? No, s tím jabkem tom, já trošku šmrnc. To jo. No jo, to dělá to jako moje holka. Zkusíme ty svíčky, ne? No jo, no, no tak jo. Správě, no jasně. To je tak aspoň. Tak pozor. Tak. 3, 2, 1. A je to svíčky. To se to je. To se to je. Co se to je? Co se to je? Rětko. No co je? Nemám čelovku. Dědeček říkal, že Vánoce jsou svátky klidu a míru. Přejme téhle rodině, ať to tady taky zavládne. Určitě si to zaslouží. Nazdar, Lipitko, už jsem tady. No, a teď už jsem nechal u sousedu. Vedlo trochu klidu. No, je dobrý celý. Prostě má všechny už jistou stromek. Je trochu mokrej. No, stromek? Ten taky. Je to, no, jaký? To smrček, krásný, vstavilený. Můžeš mě říct, proč jednou nemůžeme mít jedli? Jste se s tím klukem domluvili, nebo co? Samozřejmě, že nemůžeme mít jedli. Proč ne? Proč neuřízu jedli? Proč bys neuřízl nějakou tu svoji podvokátníkovou jedli? Jako, ty bys uřízla jedličku v lese. Jo. Naši pravnuci přijdou do toho lesa a kouknou se a uvidí ten krásný strom a řeknou, to je strom, který děda neuříz. Sedni si a řekni mi, proč bychom si jednou jako nemohli dovolit, kupovaný stromeček, huňatej, souměrnej, v síťce nám ho dají. Máme vlastní les. Jo. Chceš nám říct, že člověk, který má vlastní les, by si kupoval strom, který uřízli někdy před půl rokem na druhém konci světa a popadá ti ještě dřív, než na něj ty pohledáš. Houby, to jsou ty tvoje výmluvy. Kavkazská jedle nepopadá, když to ten tvůj smrček zabladný je jehličí všude.
Ty to totiž nezametáš. Ale já to jehličí zametám ještě na Velikonoce. Co se stalo? Petra. Je zdravý, mokrý, dobrý, usul se. Ale si představ, já ti to musím říct. Ta holka pitomá! Ta den tu se zeptej, Vaška. Oni klukovi, který mu je 7, jde do školy, řekli o Ježíškovi. On jde. No fakt, my jdem do lesa. Kluk by měl být rád, vypadnul z domu, tady samý tyhle ty kuchyňský nálady a on mohl chodit tady po lese a utíkat si a běhat si s tím psem. A on místo toho šakle vleče a říká, dědo, je Ježíšek nebo rodiče. Co jsi mu řekl? Já jsem mu řekl, že je Ježíšek, že jsou i rodiče, že je to kouzelný a že se proto všichni lidi milujou a proto je klita mír. To jsi mu řekl hezky. Já ti musím taky něco říct. Já můžu za to ty. Ale ty mi máš něco říct a já za to můžu. To jsou ty tvoje. To jsou ty tvoje závity a teď jsi na to doplatil. Závity, co máš se závitama? Doplňoval jsi slánku? Samozřejmě, že to neudělám, já nikdo to neudělal. Ano. A dotáhl jí? Akorát dotáhl, protože nemůžeš dotahovat závity až takhle, protože potom je po závitu. No, tak díky těm tvým závitům skončila rybí polívka, tvoje oblíbená rybí polívka skončila tam, spláchnutá. A Špěta, nechceš říct, že letošní rybí polívka skončila v hajzlu? Máš štěstí, že tady není ten půl. Ale máš pravdu. A Špěta, opravdu, nesnažíš, tam je nějaká polívka, já ji vidím, neděláš se stranu. No prostě jsem jí přesolila, no! A je v hajzlu. No je, to se mi dalo jíst. A vážně, a jaká to je? No, je nasaj. Cítíš? No, jaká je? Alžběto. Jako? Jako od maminky hrachovka. No. Ježíši, jesteš holka, mu je zlatá. A jak jsi to stihla, člověče? Vy, ty jsi úžasná. Já nevím, kdy jste vylili tu polívku, ale... To víš. Teda, ty jsi opravdu kouzelnice. Úžasná. Hello, jste doma? Nazdar. Na to, že jsi doma. Neviděl strom? Peťa Jusus. To jsem si nevšiml. Bude letos taky takovej rostlivý větr. Je to smrk. Stepilý. Akorát, že ty větve má udělaný právě narostlý úplně geniálně tak, aby pěkně stál v rohu. Ale, víš co, Vašku, můžeme opustit tohle téma, ale já mám pro tebe bezvadnou novinu. Jakou? Není rybí polívka. Nekecej! Jo! Asi je, no. Je, ještě řekni, že je z pitlíku. Kapr? Ne, polívka. Ježišmarja, to by máma nikdy neudělala. Tak já jdu pro ten strom. Chceš mě říct, že já jsem 30 let vážila tu hnusnou rybí polívku. Přitom jako jí nikdo nechce jíst. Co chceš? Tak si vem. Nebudeš se rozčilat? Ne. A nechceš pivo? Jako bych se koukal do zrcadla. Ale já ti něco povím, pokud ty taky nosíš černici. No takový, to bych nemáme. Strom nastrojí, tak ten bude. Všechny kuličky budou dobře vidět.
Dobrý den. Ale já jdu pro Peťu. Jo, ještě, já se dám. Jste se spikli. Ale prosím tě. Spikli, já to tu říkám. Nepoznáte pěkný stromeček, když se na něj koukáme z našeho lesa. Stromeček. Já tomu klukovi vykládám, že Vánoce jsou svátky míru a lásky. A podívej, co mi děláte. Ale měl by přijít ten kluk už? No tak já nevím, snad přijde, ne? Já... Čau, babi, čau mě! Je! Já jsem zavřel omylem a šuvenku. To byste nevěřili. Chudák, nes. Taká tam je zima, jo, už jsme tady. Tak už jsme tady. No, vidíš, babičko, to je tvůj vnuk, tvůj pejsek, a ten vnuk má všech 10 prstů a přitom uřiznu se. Ty jsi šikulavý. Ježíš, babi. Máš nejídlo. Tobě daj, a já prstám. Hele, já už to tam rovnám po třetí. No co? Všechno mu daj. Ašo, mě nedaj. Ašo, koukej. Vždyť kapří. Hele, a to by bylo dobrý, viď? No pojď, pojď sem. To ti bude chutnat, pojď. No pojď. A to snad není. Pojď toho kluka někam do pryč. Pojď tam. To jsou ty svátky, to je rámy, jo. Peťul kosou, ale v ženským pojetí. Já už nemůžu. Já tě, Rudo, viděla! Já tě viděla, jakou jsi z toho měl škodolivou radost, kdybych kluk toho kapra hodil psoj! To bych nikdy nedopustil. Protože, kdyby ten chudák pes sežral tu kostnatou rybu, ještě by si ublížil. Pojedeš na Štědrý den k veterináři, do výkonu službu. Ještě by psovi ublížili. Ono by stačilo, kdyby to spadlo na zem. Ježišmarja, ty přece máš vždycky... Všude jsou klupy, no psa. Ale ty přece máš vždycky podlaní, že se z nich dá nic. No to jo. Jsi to říkal, když jsem si to bral. Mami, tati, prosím tě, nevrátil se už Vašek s Péťou? Jo, Péťa, myslím, někde uklízí pokojíček. Péťa uklízí? Jo. Pokojíček. Pojďme tě, prostě druhý den. Co se stalo? Nic, zvláště. To řekne tady. Děda, Vašku, zrovna tě hledám. Co se stalo s Péťou? To mě ani neříkej. Jak to? Chtěl hodit? Ty naši... Co chtěl hodit? To? Sorry. To? Toho kapra. Protože jste ho nebyl toho kapra jíst? Doufám, že jsi na něho nebyl hrub. Nebyl, jenom si chudák Péťa teda, tak bude mít jednou památku na Štědrý den teda. No, já jsem taky málem měl památku. Pašku. Od rána jsem nejet pořádně. Prostě, já ale mě to tak mrzí. Já tak nerada na tebe řvu. Víš, jenom že... Když ty vždycky, když řeknu ne, tak slyšíš snad ano. To je úplně začarovaný kruh. Hele, já mám na tebe moc velkou prosbu, já to s Aninkou nezvládám. Má plnou pusu balícího papíru, zvrtím tam u zubičky. Prosím tě, pomůžeš mi ji pohlídat a pozdobit stromeček. Ať ty Vánoce konečně jsou. Tak jo. Děkuju. Víš, Rudo, já jsem ti už taková unavená. Fakt se honím, chci, aby tam byl ten stůl načinčanej. Je hezky všechny skleničky, příbory, talíře, polívka. No ale, teď... Já už nemůžu. Podívej, víš, co pomyslím? I Vánoce někdy skončí. I děti jednou odjedou a my jim zamáváme. A já vím, já tady si stěžuju a teď já nakonec ty Vánoce mám ráda. Víš, já vím, se honím zbytečně, kdyby spousta věcí nemuselo vůbec být. A potom u toho stolu, já vím, no. U toho stolu pak, jak sedíme všichni, víš, a ten Péťa pak. To snad vydržíš jednou do roka, ne? A dobře, vyšší no. A pak Péťa, ty oči jak mu zářek, počekává. I to má to svoje kouzlo.
se podíváš? Vyč jsem to říkal. Smrče ti ten nejkrásnější vánoční. Jste pilej, tačko, povedlo se ti to. Já bych na rohu, jak by tam byl rostlej. Taky to byla facha. Peťo, vidíš to, ani to nebolelo. Ten den utek, no. A, no vidíš, viď? No. A Ježíška se možná i dočkáme. Stačí akorát otevřít. Okno. A pivo vytrudo. Ježíšek přišel a přinesl dárečky. No já jsem sama zvědavá, jestli ti přinese, co jsi s ním napsal. No? Prej Ježíšek, asi nic nevěděj. Kristýně Bělicový, která byla vlastně hybnou silou vzniku tohoto ochotnického divadla, ovšem momentálně jí mateřské povinnosti drží doma. Takže tím bychom jí chtěli poděkovat. A další podporu nám poskytla Katka Baliharová, Katka Hornichová. Ha ha ha!